Dobrý večer. Z areálu obřího chemického závodu v Záluži u Litvínova se dnes ozvalo několik mohutných výbuchů a v zápětí tam vypukl obrovský požár. Na místo se sjíždějí hasiči z celého kraje. Policie už evakuovala 1000 lidí z chemičky i z okolí. Podrobnosti pro vás připravujeme a už za 4 minuty v televizních novinách. Jak už jsme říkali, výbuch byl ohromný. Svědci viděli stoupat ohnivou kouli a následně z provozu utíkat stovky zaměstnanců. Záchranáři museli vyklidit celé okolí chemičky o poloměru 1 kilometru. Hrozily totiž další výbuchy. Úřady doporučují v místech zasažených kouřem omezit větrání, uzavřít okna a nevycházet ven. A upozorňují také na